Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady a poté je vypočítejte. Prohlížím si nejdříve číselnou osu a znázornění a vidím, že část číselné osy od 50 do 100 je zvětšená, abychom mohli lépe znázornit tyto příklady. Jaké? 72 plus 4, 82 plus 4, 92 plus 4. Co mají tyto příklady společné? Mají společné 2 plus 4. Sčítání tady těch jednotek. Je to zde je 2 plus 4, zde je také 2 plus 4, a tady také je 2 plus 4. 2 plus 4 rovná se 6. Takže tohle to se odehrává tady v 8 desíce. 72 plus 4 rovná se 76. 82 plus 4, 86. 92 plus 4, 96. Tak, teď si to procvičíme na číselné ose. Tak, co pak nám tady dají? 92 plus 0. 92 plus 0, to je 92, to nebudu ani počítat. Jedeme dál. 82 plus 5, to už je lepší. 82 plus 5. Pomůže vám tohle? Rovná se 87. Jedeme dál. Se, zase takový 77 plus 0 rovná se 77. Něco těžšího, tak. 82 plus 2, 84. 21 plus 6. Chvíli počkám. Už to víte? Řekněte? 27. 72 plus 1, tak rychle. 73. Zase 68 plus 0 je 68, přeskočím. 83 plus 1, taky samý lehký. 84. 13, pozor, jo, to musím najít tady, plus 4, rovná se 17. 71 plus 6. 1 plus 6, 7, 77. Tak ještě jeden příklad. 62 plus 1 rovná se 63. Tak jsme to trochu procvičili. Vy dodělejte první cvičení, no a potom se podívejte na druhé cvičení.